No, ty máš krásný pelíšek. Tak, máme tady delfínka srdíčkového, krásného kluka, náramného kocourka. Nedávno prodělal kontrolu veterinární a sonografii vlastně tělíčka. Zdálo se, že kocourek má nějakou potíž, protože mně se zdálo, že popískával na záchodku, dvakrát jsem ho viděla, ale protože strejda Míša tady dělal střechu, tak je možný, že kocourek z toho nebyl nadšený a že z toho se odrazily další nějaké vlastně jeho co nám chceš říct? Co ty tady takhle pískáš? Co ty nám chceš říct? Reakce vlastně na to, že tady strejda byl, tu střížku dělal a on měl v pořádku moč, vlastně když jsme ho kontrolovali, měl mírný nedostatek v hematologii a samozřejmě on má hraniční ledviny, takže zkrátka dobře, ale jinak jsme nenašli nic na sonografii, nenašli jsme nic v moči, že by bylo špatně a kocourek je chlapeček, který je chronicky nemocný, který pochází vlastně tady z blízké vesničky a přišel do útulku velmi, velmi, velmi vyhublý a ve velmi špatném zdravotním stavu. Ze všeho se dostal momentálně jako kocourek, který trpí na horní cesty dýchací, já mu kapu čumáček a zkrátka dobře, tady žije sám ve výběhu, protože vyhnal všechny své kamarády z výběhu pryč a to není žádná sranda, teto, to je jasná zpráva, jasná věc. A já jsem chtěla ještě dodat v rámci toho vyšetření nějakou informaci a já jsem ji úplně zapomněla, ale ona byla pozitivní, nebyla vůbec, že by byla špatná, byla dobrá ta zpráva. Takže tak se mějte krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.